Milí přátelé, když se člověk prochází našimi městy, potkává velmi zajímavé stavby. Některé ho dokonce zvou k tomu, aby přemýšlel. Některé ho zvou k návštěvě. A některé ho zvou k tomu, aby se od nich trochu distancoval. To, co cítím tady na Sofijském náměstí v Modřanech, pokaždé, když sem přicházím, tak to je tíseň. Nevím proč, ale ty stavby z minulého století na mě promlouvají něčím, co bych chtěl změnit. Možná, že stačí jenom vzít do ruky tužku a začít kreslit nové plány. Možná, že těm starým stavbám půjde vdechnout nový život, ale to, co tady chybí, je prostor k setkávání, oddělit parkoviště od dětí v kočárcích a od nakupujících. Zkrátka zdá se mi, že tady je potřeba něco udělat. Možná, že radnice už něco připravuje, ale já bych rád k nějakému řešení, pokud se ještě hledá, také přispěl. Nekandiduju na nějakého starostu nebo zastupitele. Senátor má úplně jinou roli, ale nemělo by nám být jedno, co vidíme kolem sebe. Proto jsem dneska tady, těším se také na vaše reakce, mám pocit, že nastal čas k akci.